Chicken. Yeah. Yeah. Nostro chicken. Nostro chicken, questo. E lui commento. Pojďte, pojďme to ještě ukázat tady. Thank you.
chtělo by to zabít ten chat. Ten chat by to chtělo zabít. Že zase tam chtějí, že jo? Nikdy jsme každý chtějí někdo nechce. A já vím, že pak to nejde, jo? Když jako jsem výšu. A to, že lidi ho. Jdem spam, ty vole. A my si to. To by to nejde zabít, já si to nemám. Strany. Je to nebylo. RSKUVA. Jo. A
si Eskuba. Thank you.
jste doha, já tam ani žádný dárek nemám. Thank you.
Čím nehrnu dlouho, tak tím je to lidi zavolení. Tím jako je to hodnější. Bude vidět nikdo, ale tak. No, jako se nebude vůbec nic, ten dárek jsou ty krabice. A poslední věc, to je, že tady umí balit, že si už jenom jsou vědomá zdravé. Three men went down.
Ne, je to PK. Nitram Drone.
To Plague Inn byla od toho. Plague Inn je jen to je ode mě. Je tam? Ale to je to. Čeká se. Čeká se. Tam kde je? Druhý procent.
Thank you.
Není další. Tak je to tady spojí. Vím, že tu je, asi bude někde zpívat nebo skákat. To máme. Tak spotřebí. To není fér. To ne. To zase jsou tady další dárky. Pravidle bylo řečeno, jděte. Jo, dobrý, je pár vám. Takže jde nekouká na volit. Další. Ty. To je dobrý jméno. Dávno. Uj, konečně se dočkal. Další. Kde ho mám? Uj, kvá, pohoj. Babu, Bory!
OK. Jsme tady Budíka. Budík. No. Já vím, že ty kamery většinou... No, jde to slyšet právě na streamu.
To, co tady takom říkáme, by mělo být slyšet i na streamu. Máme tady 4 dárky. Mě je třeba, když řeknu, že jí srdcečko smrží, tak... Ne, jo. Dodám mu. Já bych tady zbyl 4 dárky. Já jsem někomu dodával dárek a nedal jenom. A to bylo asi moje. A to šík má docela dobrý nápad. Thank you.
jste viděli. Wow, to neuděláte. Takový fontána nestačila. Je to bylo stříbrné. To už chápu, protože byl jsem jistou volnu v jednom hotelu a ta stejně tam na stejně byl zobrazený jedno moudro. I believe in balance diet, which is having a cookie in each hand. Too much, you know. Yes, thank you.
Ček. Ha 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 ha!
tam je odvazy a to je vlastně naráží na ten Roxa. Co je to naráží? Na to se zabotnu, ale na Roxa. Aha. Jak se zabotnu ho na Mistrovou tenči. Viděli jste to, je to náplast, obvazy. Tady je škrtící ten, ten nový pavnek. Vůbec to bylo. Já nevím, jestli víte, co se stalo totiž u Jimmy se na Orlíku, kde jsem se vesel na podle Rostovou tyč a tím jsem trošičku zbezřel celou akci. Kdy mě veze do nemocnice potom, tak mám prevenci sebou. Yeah.
to je mikro, ne? Co? Ne? Další děka pro přespávající. To se hodí. Se chtěl kouknout.